Ahoj, já jsem Dan Mejta, jsem web developer někdy od roku 2003, takže už je to docela dlouho. A s Reactem už taky nějakou dobu pracuju, s WordPressem taky už nějakou dobu pracuju a to použití dohromady podle mě dává velký smysl. A o tom vám tady budu teďkonc vyprávět. Jsou dva takové přístupy, jak použít WordPress a React dohromady. Jeden je takový klasický single page application a druhý přístup je, že máte WordPressový web a tam nějaké části té webové stránky budou napsány v Reactu. Tak já nejdřív proberu ten první přístup, tý single page application. Tam v podstatě se jedná o to, že ten WordPress použijete jako headless CMS. To znamená, že z WordPressu budete využívat jenom to apíčko a ten samotný web poběží na nějaký jiný technologii, která bude využívat Node.js na backendu a bude řešit server-side rendering a podobné věci. Výhody tohoto přístupu je zejména nějaká rychlost té aplikace a to rychlost, když je to dobře napsaný, tak rychlost nejenom toho načítání, ale i rychlost té uživatelské interaktivity. Že skutečně se to chová jako single page application. Zkrátka má to všechny výhody single page application a má to i nevýhody. WordPress je ohromný. Pro WordPress je napsáno ohromné množství pluginů, témat a podobně. A tím, že z WordPressu využijete pouze to apíčko, tak se o spoustu těch výhod připravujete. To znamená, že je těžší využít výhod nějakých pluginů a taky samozřejmě musíte řešit nějaký server-side rendering, ale to za vás řeší nějaká ta technologie na backendu. Jak na to? Jednoduše budete mít jeden apičkový server, kde poběží ten WordPress a kam se budete dotazovat na data. A potom máte ten frontend, který reálně uživatel uvidí a to bude ta single page application. A na to se dají použít různé technologie, můžete si to napsat vlastní, nebo můžete využít nějaký Gatsby.js, Next.js a podobně. Tak to je ten jeden přístup, ale já budu mluvit zejména o tom druhém přístupu. To znamená, že máte standardní WordPressovou stránku, kde využíváte nějaký pluginy, nějaký témata nebo máte napsaný vlastní téma. A pro některé části té stránky byste chtěli využít React. To se dá použít zejména pro různé formuláře, pro různé filtry na stránce nebo jakýkoliv části webu, které jsou za přihlášením a pro cokoliv, co nepotřebujete, aby bylo indexovatelný vyhledávači. Taky to můžete použít například v administraci WordPressu a nebo React je využívaný taky v Gutenberg editoru. Výhody toho jsou ty, že využíváte naplno výhod toho WordPress ekosystému. Můžete použít pluginy, témata a samozřejmě využíváte i výhody toho Reactu jako takového. Má to i samozřejmě nevýhody. Pokud přistoupíte na tenhle způsob reaktní aplikace, která bude vsazená do nějakého WordPressového webu, tak se tam hůř dá řešit server-side rendering. To znamená, že odříznete nejenom vyhledávače. Je pravda, že Google umí číst i JavaScript a interpretovat JavaScript, ale ostatní vyhledávače tuším, že zatím ne. A to je taková asi zásadní nevýhoda. Čili ten React na tom frontendu je využitelný pouze pro takové části, které nepotřebujete, aby vyhledávače četli. Takže jak na to? Za prvý si musíte vytvořit nějakou konfiguraci, já používám Webpack. WordPress má aspoň v těch novějších verzích od 5 a výše má React i mezi svýma skriptama, čili ten React můžete použít jako externí dependenci a nemusíte ho vůbec kompilovat.
Já, když píšu nějakou reaktivní aplikaci na WordPress, tak hodně využívám portálu. To znamená, že tu aplikaci mám na jednom místě někde v zápatí a potom pomocí toho portálu si dodávám do různých částí té webové stránky části té reaktivní aplikace podle potřeby. A taky můžete samozřejmě využívat dynamic importy, což zlepší potom jednak nějaké skóre v Lighthouseu a podobně. Uživatel načítá pouze ty části skriptů, které jsou potřeba. A tady v ukázce, kterou mám, si řekneme, jak na to. Tak, připravil jsem pro vás ukázku. Tadyhle mám odkaz na GitHub, kde tu ukázku můžete vidět, respektive zdrojové kódy. A tady si ukážeme, že ta reaktivní aplikace je ve WordPressu jako plugin. Ukážeme si tam, jak vypadá konfigurace webpacku, jak máme udělaný code splitting a dynamické importy, jak tam používám portály, dal jsem tam i CSS moduly a použil jsem tam i React Redux s Redux toolkitem. A taky tam používám vlastní APIčko, který je postavený na WordPressu. Tak, podíváme se do té ukázky. Já tady mám zdrojový kód. Vidíte, že je to tady ve složce WP Content, Plugins, WP React. A tady je hlavní soubor s tím Reactem, kde načítám nějakou hlavní třídu té aplikace. Když se do toho podíváme, tak tady se neděje v celku nic moc zásadního. Přidáváme skripty pro tu reaktivní aplikaci plus nějaké vlastní styly. A plus tady do footeru si dávám render nějakého prázdného divu, kde potom ve výsledku bude ta samotná aplikace. Enqueue Styles je celkem jednoduchá. Tady akorát dáváme styles CSS, nějaké styly. Enqueue React, ta už je malinko komplikovanější a tady je potřeba si asi trošku něco říct o tom, jak je ta aplikace vlastně udělaná. Já teď přejdu do webpack konfigurace, kde tady je několik momentů, které jsou docela zajímavé. Jednak tady mám nějaký entry pointy na styly a na tu samotnou aplikaci. A v tom repozitáři potom uvidíte ten kód i vy sami. Tam, kde to bylo vhodné, tak jsem dal i nějaký komentáře, abyste věděli, proč tam nějakou tu část dávám. Vzhledem k tomu, že na té webové stránce může být libovolné množství React aplikací, tak je docela vhodný si s nějakým unikátním způsobem pojmenovat vždycky JSONP funkci. A potom další věc, která je zajímavá, je externals, kde tady nechci kompilovat React ani React DOM do toho balíčku, ale chci využít právě těch externích závislostí, protože WordPress od verze 5.0 má tyhle ty knihovny v sobě. A pomocí tohle si splituju všechny ten kód do různých menších chunků a proto ta složka s tím buildem, kam to ve výsledku jde, vypadá takto. Mám tady asecně manifest, kde mám jednotlivý ty soubory a jak v tom buildu ve výsledku vypadají. Plus tady nějaký hlavní soubor té aplikace a tady zbylí ty chunky, včetně vendor chunku. Takže takhle je ta aplikace nakonfigurovaná, ten webpack je takhle nakonfigurovaný, proto já nejdřív musím načíst ten chunk s tím vendorem. Následně načtu samotnou reaktivní aplikaci, kde jako závislost uvedu právě ten React DOM a potom něco pro překlady a samozřejmě tam nesmí chybět React Vendor, aby se nám všechny soubory načetly, jak mají. A potom na tu reaktivní aplikaci chci i nějak uspůsobit.
Tadyhle je důležitý public path, vzhledem k tomu, že jsou tam dynamické importy, tak chceme, aby ta reaktivní aplikace věděla, odkud ty další chunky má načítat. Proto tady máme VP Localize Script Public Path. Máme tady nějakou REST URL a tady mám i přednačtený nějaký state té aplikace, abych to mohl potom nějakým způsobem ten state naplnit. Tak, když se nám to zbuildí, tadyhle si dáme všechny ty skripty, které potřebujeme, tak skončíme s takovouhle jednoduchou aplikací, kde vidíte, že tady nějaký kus toho Reactu, testovací aplikace pro frontendisti.cz. Já tady můžu dát něco jiného a odeslat to. Vidíme, že se to odeslalo. Když tady to změním, tak uvidíme, že když dám change, tak se mi tady zavolal nějaký endpoint setup name, kde vidíme nějakou response. Čili tohle to je apíčko, který volám na straně WordPressu z té reaktivní aplikace a můžeme se podívat, jak je to tady nastavené. To apíčko vypadá velice jednoduše. Registruju tady nějakou routu setupName a když někdo zavolá tu metodu, tak se nastaví transienta s názvem té aplikace a vrátí se to. Tak, to je ta část, která je na straně PHPka. Teď se v rychlosti, už jsem moc dlouhej, ale v rychlosti se podíváme na tu aplikaci v Reactu, jak vypadá. Tak, jak jsme si povídali o těch dynamických importech, tak vidíte, že aby ta reaktivní aplikace věděla, odkud ty další chunky načítat, tak je potřeba předtím, než jakýkoliv import zavoláme, nastavit Webpack Public Path. A tadyhle to nastavuju z toho z globálního prostoru. Ve Windows VP React mám tu proměnnou Public Path. Odpovídá to tomu, co jsem měl tady, kde mám VP Localize Script, VP React, tak tady mám Public Path. Čili odtud to beru. A díky téhle tomu řádku ta aplikace bude vědět, odkud má další ty čanky načítat. A tady mám už dynamický import nějaký té aplikace. A tady už je standardní reaktivní aplikace, kde vidíte zaregistrování toho storu. Tady mám suspense pro ten lazy loading a načtení té samotné komponenty. A když se na ní podíváme, na tu komponentu, tak v té komponentě jsem použil i portál. Čili vidíte, že tady mám importovaný create portál z React DOMu. A dávám si to na nějaký další místo na té stránce. Tadyhle ten způsob mám rád z toho důvodu, že mám jednu reaktivní aplikaci, ale skutečně můžu udělat interaktivní jakoukoliv část toho webu, kterou si usmyslím právě díky tomu portálu. Ještě jenom stručně zmíním ty moduly. Tady vidíte, že používám i CSS moduly, čili tady načítám styly. A tady je potom používám. Čili můžu mít takhle krásně izolovaný kusy CSS, který budou pěkně pojmenovaný, malý, a můžu to používat společně s těma komponentama. Podívám se ještě na store. Ten store je nadefinovaný zde. Používám Redux Toolkit a tady si definuju nějaký reducer, root reducer a nějaký upslice z toho. Kdo nevěděl Redux Toolkit, tak určitě doporučuji se na to podívat. Dal jsem to sem do ukázky, protože se mi to hrozně líbí a přijde mi to jako, že pro nějaké jednodušší aplikace to může být krásný zjednodušení toho, jak to píšeme. Tak, čili tady je definice toho storu. Vidíte, že do preloaded stateu dávám zase z toho Windows VP React State ten preloadnutý state,
který jsem si v té aplikaci dal v tom VP Localize script, tak vidíte, že je VP React State a tady mám preloadnutý ten state. Takže to je v podstatě celá ta aplikace. Já už nemám víc času, abych o tom mluvil. Každopádně jsou k dispozici zdrojové kódy na GitHubu, čili kdo byste chtěl, tak se na to můžete podívat. Snažil jsem se ten kód okomentovat tak, aby jste tomu rozuměli. A pokud byste si ten kód chtěli spustit, tak jsem tady dal nějaký readme, kde máte návod na to, jak to nainstalovat, jak to spustit, jak dělat vývoj. A plus je tady odkaz i na živou ukázku, kde si tu aplikaci můžete otevřít a vyzkoušet naživo. Takže to je za mě všechno.